A zdar. Tady nějaký Givy Cross zase, a.k.a. vždycky mi dobré, bracho, a.k.a. ta bábovka se sama neupeče, a.k.a. všichni kolem mě furt žerou, já jenom vařím. Dneska, bracho, vařím pro svoje nejlepší brášky, nejbližší kámoše, takže udělám něco hodně exkluzivního, bráško, a tak je to, bracho. Dneska ti uvařím brambory s mákem, na kaputí pedělačku zamíchám i pták. Strašně dlouho mě s***nou v téhle zemi ty burgery, bracho. Úplně všude jsou stejný burgery, vždycky ty tlustý masa, vždycky úplně tam přepičený těma všema. Všechno tam dáme do těch věcí. Právě burger má být jednoduchý. Dneska uvařím pro své brášky takovou bombu, bracho. Úplně jednoduchý California bráško smash burger z vlastní houskou, bracho, s vlastním shitovým sýrem, bracho. To a to je všechno. Jdeme nakupovat. Jelikož vaříme smash burger a anglicky smash znamená rozmačknout, tak ten burger potřebuje rozmačknout. To není lepší přístroj než špachtle. Bereme špachtly a můžeme jít vařit. Haló. Kto, kto? Što ne? Ještě si pojďte skočit. Kafu. To je moc. Tohle bude stačit. Na sídlo na Summer Hill, bracho, kde dokončujem naši novou desku. Řekni mám, já ti koupím motherfucking Bentley. To je Helenka. Sedni! Sedni! Dobre. Nazdar! Dobrý den, pánové, dobrý den, zdravím. To je Burian, tady, to je pan producent, mám to celý tady, Micha, Mačka, ty p***ovene. A už je tady, už tady programčík a Mr. Demo přiletěli? Neviděl jsem je zatím pane. No, nepřijel, přijel. Když budeš dobře makat, tak dostaneš také na žádrach. Hehe, super, díky. Pro začátek začneme dělat housky krav. Bulky na burgery a uděláme takhle. Kuchyňský robot potřebuješ? To je Gabriel se jmenuje. Když nemáš, bráško, kuchyňský robot, tak to celý děláš rukou, když jsi chudý, ale to je jedno. Droždi, bracho. Suchy droždi, jeden pytlík, bracho. Kapičku teplý vody, bráško, do toho droždího. Tak. 250 ml, bracho. Mlíčka. Takhle nelež tu prvou sem. Já si to zapinu. Spéřit znamená, že to mlíčko musí začít se z něj trošičku kouřit, brašku. Trošičku kouřit a takhle tady se kolem dokola se dělají bublinky, brachu. A to je všechno. To je všechno. A proč to děláš? Protože tam ty proteiny nějak má ta... to mlíko, který kazí ty lepky, brachu. A když to spáříš, tak ono to nějak se celý... Rozumíš? Vyndaj z mlíka hovětinu. Dobré. A čekáš. Vysi z toho kouří. Kolem dokola jsou taky mikrobublinky, brašku. Řetězkuje nám to krásně a teďka to sundáš a necháš to vychladnout. Máme tam toho droždího. Dáme mu 25 gramů masla, brašku. A dáme tam 25 gramů sadla, brašku. Trošičku sadilka. Víš, co je special na tomhle, na tyhle housce? Že do ní dáme brambory, brachu. Tady Burian žral nějakou bramborovou kaši včera. Tak jsem mu ukradl kousek zbytek kaše, brachu. Nevím, třeba 50 gramů, tak to tam mrdneš do ty pizdy. 50 gramů cukra, špetku soli. A čekáš, furt čekáš tam mlíko zase. Vychladni. Tata chce vařit. Au. Vychladni. Když máš doma jezírko, můžeš si tam dát vychladit mlíko trochu. Mlíku, chladni. Tady byl to mlíko. Chladný mlíko. Hezky. Tak, přidáš tam tu kůzby. Tam je tam vajíčko, brachu. Takhle. Schválně, jedna ruka, brachu. Zase. Jako to umíme. Máme tady půl kilo mouky, brachu.
a nesmíš tam tu mouku dát všechno hned na jedno. Protože nevíš, každá mouka je jedna. Nějaká mouka prostě je taková vlhčí, nějaká je suši, prostě je to, nevíš. Nevíš. Takže dáš tam třeba takovou půlku a postupně přidáváš podle toho, jak to těsto vypadá, jak se chová. Víš? Když sleduješ čekuješ, je to furt řídky, brachu? Je to furt řídky, tak tam prostě přidáš mouku. A vidíš, vypiletoval jsem přesně půl kila, co jsem tam chtěl mít, a stejně to není ono, takže musím přidat ještě trošičku, abych měl tu správnou konzistenci, brachu. Konzistence musí být taková, že to trošičku lepí, trošku to lepí, ale ne moc, víš? Vyolejujeme tady to motherfucking měsko. Tak to strčíš to motherfucking těsto. Vykraješ to jako p***o, jako folii. A hodinu to necháš ležet, odpočívat. Ať kine. Sámičko. 40 tam nastavíme. To jeden. To, jak mi každý říká, co chce do burgeru, je prostě nejlepší. Tenhle s***kový sýr. Je to prostě hnusný, to debilní, ale prostě do burgeru to patří a je to tam nejlepší. Jelikož my jsme frajeři a ne žádný malý svině, co budou žrat tu sračku, my si vyrobíme vlastní sračku, vlastní šitový sýr a použijeme brachu. Dobrý cheddar, normální cheddar, taky dobrý cheddar a tady tuhle svině švýcarskou elementálovou, nebo co to je. Tak, čekuj. Fish spin, free spin, her frosty, I'm a bad guy. Vezmeš lžíci želatiny, brachu, lžíci vody, rozpustíš, hydratuješ želatinu a teďka 100 ml kondenzovaného, zahuštěného mlíka, neslazeného. Takže ty sami panda, kde jsi měl to fucking mlíko, tamto mlíko, dáš to zase hořet. Pořádně to mlíčko míchej, aby se ti nepřipálilo. A zase a začne se z něj kouřit trošku, když bude horký a začne trošku bublat. Do něj dáme tu želatin. Dáme tam ten náš sér, jak jsme se krásně předstrouhali. Já mám dneska takovou lesně séru, můžeš udělat jakých máš rád sér, bráško. Když máš tu pizdu takhle krásně rozpuštěno, tak ještě zasyflíš tak, aby bylo. Tady máš připravenou pizdovinu, cigaretu, brachu. Igalit normálně na plech. Dáš tam tu svini takhle. A vždycky to rozprostřeš. Co tam dělá ten? Aký je buriane? Ten nemental, jak jsem tam dal, tak tam dělá trochu paseku, brachu. Že to je takový víc, tak může to víc táhat. Víš, takhle se prostě jako nějak rozprostřeš. A dáš to do lednice vychladit to. To je všechno. Vynesli jsme holčičku ze sámy, podívej se, jak nám strojnásobila, brachu. Trošičku poprašu, tak vyklopím tu svin. Vytlačím ten fucking vzduch. Uspořádám si do takhle obdelníka. Pomůžiš ten fucking nůž. Tak, a jedeš. Dáme to na půlku. Ještě na půlku. Svině ještě na půlku. Ještě na půlku, tak. To je 8 čubiček, takhle dáš do kuličky, takhle, víš. A dáš je tady nějaký porch a kouliš. Bez mouky, brachu, ať se tam trošku lepí k tomu povrchu. Takhle uděláš pařátek, brachu, pařátek. Kouliš. A máme jednu bulku. To jedeme, takhle uděláš někdy. Zase bez mouky, ne, protože to přilepilo trošku to těstičko k tomu, aby se to hezky dokázalo udělat do té koule. Na naší chatě na Summer Hillu, bracho, není pečící papír. Jinak tam dáš nemá pečící papír, ale tak to vymažu aspoň maslem, bracho. Triček, jo? Jak by si tam vešlo co nejvíc těch sviní. Dáš tři vedle sebe a dáš dvě. Tři a jednu malou svininu. Všimni si, jak jsou úplně nerovnoměrný všechny ty housky, bracho. Mi to je vlastně úplně jedno. Jsem to dělal, jak jsem chtěl. Jak mi to vyšlo? Přikraju, nechám ještě 10 minut kynout, než se udělá ta pizdovina, ta trouba a pak to tam hodím. Důležitá, vlastně nejdůležitější věc na fucking burgeru, je to maso přece. A když je to o maso na burgeru, největší tajemství, je mít nějakou směs.
Nejlepší burger si většinou dělá z krku, prachu. Ten krk je furt trošku libový, chybí tam ten tuk. A nejvíc tuku, a nejhezčí tuk, v sobě má fucking žebr, brachu. Tady je ten kousíček vystařeného žebra, brachu. A nameleme spolu krk, žebro. Jestli nemáš vole mlínek nebo to, tak řekni si mu řezníkovi, on ti to udělá. Ale každopádně poměr v dobrém burgeru by měl být třeba 80, 70, 80% libového masa, 20% tuku, protože tuk je ta chuť, bro. Tuhle chuť jsem dal do mrazáku na hodinu předtím, tu železnou věc. Musíte co nejstudenější, aby to neroztopilo ten tuk, že prostě zahřívá tím třením, víš? Aby to masičko prostě, prostě to dělá. A maso jsem taky dal vlastně do mrazáku na chvíli, jenom by tak trochu stůl. Tak, uvidíte, jak nakynuli po druhý, brachu. Každá jiná, a tak se mi to líbí. Tady mám předkvedlané vajíčko. A teďka, to nejkrásnější, nejpervertnější věc. Potřeš se prstičkem krásně. Malá, ty moje holčičko, tak. Tebe taky s ním. Tebe s ním, no. Dobře. A na 10-12 minut do předehřány troby na 200 stupňů. O holčičky zlatavé, jste ale mocete, překrasné. Au! Necháme ty koblíšky vystednout. Jdeme dělat domácí omáčku. Nakládaný kvašáky, doma kvašený givek, rosy přivez sám z Ruska, ze Sibiře. Cvak, cvak. Mrdneš to tam, jak to cinká, brachu. Japonsko majonézu, brachu. Já používám jedině Japonsko, protože je prostě lepší. Ale když jsi prostě chutej, tam je normální majonézu. Třeba takhle. Úplně stejně kečupu. Kvořčici, brachu. Trošičku Worcestera, brachu. Trošičku láku z těch našich kvašáků domácích. Volí z nich lžičku od horčice. Protáhne. Na to bylo nekoukaj, že jsem dal tu volí zlou. Zamícháš tu, ty svině. Kajenského pepře ještě tam dáme. Je to štípe. Mise en place. Mizerná placka, jak se říká Francouzi. Máme sírná šlednice. Oj, to se může stabilně, to je jedno. A určitě to je cigletem. Aby se mohl dát pak na sebe, víš, takhle naskládat. A pak si to jenom jako sloupáváš. Klopneš, uvidíš, uvidíš. Masičko namletý. A můžeme všecko dělat, cika, úplně všechno. Není to pilkovatý nůž taky. Rozkroj si to svině. Uděláme na masle. Posmahneme hrstičky. Kurpa, vypnul jsem tu indukční srpku. Kurpa. Jak to funguje? Indukce může do prdele, bro. To dele. Chytáme barvu. Rozpališ tu kuku na co největší plamen. Vezmeš si kůži. Důležitý na burgeru je to ho smažit jako steak vlastně. Nesmíš všichni ty bude prochmatávají, prohnětávají, pak se to stane taková kašelné pivo a doště do toho dáváš sůl předem. Ne, vůbec nic. To mořičko až namletý, vůbec ho nesol. Vůbec. Jenom, když děláš tu placku, tak jenom takhle lehce, nadýchaně, vůbec se s ním na... Jak to je, jak to leží, tak to zvedneš a nadýchaně si to uděláš takhle, jenom úplně lehunce takovou koli. To vosolíš, to svině. Úplně na maximum. Pořádně otepři jako steak, prachu. Trošku voleje. Vezmeš to vosolenou stranu. Mrdneš to na volej. Vezmeš si fucking nahazovačku. A tlačíš úplně na dřeň, brachu. Co nejtenčí? Zase vosolíš druhou stranu. Opepříš. Lidi říkaj, že nesmíš ten burger tlačit, že z něj vypadne šťáva, víš? To je pravda. Ale vyteče z něj šťáva, jenom když je mačkáš, když už je udělaný. Ale když to máš tam hodíš syrový a rozmačkneš ho, tak z něj nemá co vytec. Když ho rozmačkneš co nejtenší, je bude strašně křupavý, má to strašně moc povrchu, který skřupavý úplně do
a udělat si strašně rychle. A jak poznáš, že to je hotový? Že obracíš braku? Poznáš to tak, že se nahoře začíná dělat bublinky. Tlačíme, rozplacáváme jako... Jdeme housku. Dáš tam lamačku. Trošku toho fucking saláta. Už to bubla, už to probublává nahoru. Trošku bublinky, to znamená, že to hotali. A teďka uděláš triček. Takhle se to seškrábeš rychle. Vezmeš, otočíš. Vidíš tu barvu, bracho? Vidíš tu barvu? Vidíš tu fucking barvu? Vezmeš fucking sýr. Slopneš tu svini. Dáš to na to. Položíš. Vezmeš tu pečen. Vidíš ten sýr, jak se roztek? Tak. Nakladačky. Mrneš tam tohle. Ty to po***veš trochu. Mezi tím mě přiletěli kluci. Tak se mi stejskalo, Vraško. Tak se mi stejskalo. Tak se mi uvařil tyhle dobrutky. Tak jdeme servírovat, Vraško. Tady jsme viděli takovou provizorní hostinku. Takovou studiovku. Jdeme na ně. Vraško. Vezme příkoly. Vezme, nepotřebuje příkoly. Vezme. Obyčejný božík, taká. Jen dáme zlatý zuby skonatac. Já jsem rád, že ti to vyšlo. Tak. Dlouhou dobu jsme se na to všichni těšili. A já jsem si vždycky říkal, že ta hudba možná není úplně pro tebe. Ale viděl jsem, že v něčem to dáme. Ochutnej to. Wow. No má. Ha? Skoro jako metáče. Mám rád můj kečup, aby šel vidět, víš jak? Ano. Jak říkají mu Moraváci. Tak tohle to dal si děl. Na pořadu vlažil bombe. Vlaži?